Tak, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na výjimečné akci, mezinárodní konferenci, která se bude věnovat tématu PPP pro dopravní infrastrukturu v České republice, která se koná při příležitosti přípravy pilotního projektu dálnice D4 tímto způsobem. Dovolte, abych tady přivítal své první panelisty, zástupce Ministerstva dopravy, zástupce EIB, Státního fondu dopravní infrastruktury a ze Slovenska zástupce Svazu stavebních podnikatelů ze Slovenska. K jménu se ještě dostaneme. Mé jméno je Tomáš Janeba, já jsem prezidentem Asociace pro rozvoj infrastruktury a budu vás celým dneškem provázet a budu moderovat tyto diskuze. Já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste přišli. Ještě než se vrhneme hlavou kupředu v této akci, chtěl bych poděkovat všem, kteří přišli i na včerejší akci, kterou byl Večer české infrastruktury, která už se tradičně koná v předvečer této konference. Konala se v Czech Fotocentrum, bylo to velice zajímavá akce. To, co bylo nejzajímavější, viděli jsme krásnou vernisáž fotografií pana Cudlína, což je jeden z nejlepších českých dokumentárních fotografů, ale taky jsme byli seznámeni, viděli jsme první robotickou vinárnu patrně v Evropě. Byli jsme tím okouzleni, byli jsme obsluhováni robotem, robotickou rukou, zatím to byla sice jenom voda, protože to je v technickém zatím záběhu, ale každopádně nás to velice nadchlo. To, co dneska je cílem dnešní diskuze, je v podstatě debatovat smysluplnost zapojení soukromého sektoru do dodávky veřejné infrastruktury, konkrétně dopravní infrastruktury. Toto téma si myslím, že bylo tématem před 20 lety v diskuzích. Myslím, že ve světě už se tato věc dávno v podstatě prodiskutovala, zatímco v České republice v roce 2004 jsme založili první PPP centrum, byli jsme za vzor všem ostatním státům, tak v tomto období vidíte, že v Evropské unii se mezi tím realizovalo přibližně přes 1500 projektů za neuvěřitelné prostředky. A my jsme bohužel stále na začátku. Myslím si, že o tom, jestli soukromý sektor je schopen realizovat některé věci z repertoáru státu a veřejných služeb, myslím si, že tato diskuze už je sice na čase, na druhou stranu, myslím si, že už by měla být dávno za námi. Ten, kdo sleduje výkony Elona Muska, kolonizaci Marsu, nebo viděl, jak přistávají jeho rakety po pádu z několika kilometrů, dokážou přistát na kolmo, tak si myslím, že o schopnostech soukromého sektoru už tady nemůže být ani řeč. Každopádně dneska debata, když se podíváme zpátky do střední a východní Evropy, samozřejmě naše potřeby neustále rostou, přestože rostou i naše ekonomiky, tak to vypadá, že naše finanční zdroje jsou stále omezené a omezené do budoucna asi budou. Každopádně rostou i potřeby ve smyslu například zvýšení rozpočtu na zbrojení, výdaje na sociální služby, na zdravotnictví a podobně. V zahraničí ta odpověď na to je v podstatě, některé projekty se dají realizovat s využitím i soukromého kapitálu, zapojením penzijních fondů, specializovaných infrastrukturních fondů. A v podstatě dneska o tom dnešní debata bude. Samozřejmě tato akce by se nemohla uskutečnit, pokud by Asociace pro rozvoj infrastruktury neměla skvělé partnery. Mezi ně patří Global Infrastructure Hub, náš partner, Evropská investiční banka a Státní fond dopravní infrastruktury, za což moc děkujeme. Bez našich skvělých partnerů, kteří nás podporují i finančně, tak hlavním partnerem je Československá obchodní banka. Děkujeme moc za jejich podporu. Dalšími partnery je infrastrukturní fond evropský až světového významu, fond s názvem Meridiem. Dvě stavební společnosti, společnost Hochtief, Strabag, advokátní kancelář Havelen Partners a poradenská skupina Newton Business Development. Já vám děkuji moc krát za podporu této akce. Bez vás bychom tady bohužel v tomto krásném místě nemohli sedět. Programu dnešní akce, veškerá diskuze je rozdělena do tří bloků. První panel se bude věnovat v podstatě diskuzi a představení pilotního projektu dálnice D4 a aktuálních informací a potenciálního výhledu do budoucna. Druhý panel z mého pohledu velice zajímavý, protože jsou zúčastní vedoucí představitelé evropského veřejného sektoru.
Já se na to velice těším a třetím panelem bude pohled soukromého sektoru a myšlenky, proč praxe ukazuje, že řada věcí se dá dělat mnohem lépe, než si myslíme. Jenom abyste věděli, všechny prezentace i záznam dnešní konference budou uvedeny na našem webu. Historicky, kdybyste se nechtěli podívat, jsou tam i minulé konference Česká infrastruktura TV. My na to i v současnosti teď streamujeme. Pokud máte někoho, kdo se bohužel nemohl dostavit, tak můžete poslat link, ať nás sleduje. Měla by tam být česká i anglická verze. Pro naše zahraniční hosty velice v krátkosti, jenom abych osvětlil, Czech Infrastructure Association, jinými slovy překladu, je think tank. Věnujeme se nejen dopravní infrastruktuře, pevně věříme, že do budoucna se budeme věnovat i sociální infrastruktuře, PPP, nejen na úrovni státu, ale i regionu. Pracujeme s našimi členy. Mezi naši členy, kterých je v této chvíli 56, patří velké projekční kanceláře, stavební společnosti, banky, poradci, mezi nimi jsou i univerzity, ambasády a Chamber of Commerce, obchodní komory. Naším máme takové tři dlouhodobé cíle, mezi ně patří zvýšení efektivity v oblasti veřejné infrastruktury, podporujeme alternativní metody zadávání a financování, jako je design build, best value tendering, nebo například i PPP, a podporujeme smysluplné projekty, které jsou realizované podle mezinárodní dobré praxe. Tak s tím, že podporujeme mezinárodní dobrou praxi, obdobných konferencí, kulatých stolů a diskuzí už jsme zorganizovali celou řadu. Pevně věřím, že v tom do budoucna budeme pokračovat a věřím, že nás budete sledovat a budete se jich účastnit. Tak bohužel byli jsme nuceni trošku přeházet dnešní panel, já jsem byl nucen si sednout na druhou stranu, takže se omlouvám, toto je zatím jediný slide, který mám k této diskuzi, ale všechny jména jsou úplně jinak. Každopádně teď představím své speakery a můžete si zkusit zapamatovat, kdo sedí kde. Tak jestli můžu po mé levici, Martin Janiček, zástupce ministerstva dopravy, projektový manažer projektu D4 z odboru strategie z ministerstva dopravy. Vedle něj sedí pan ředitel Luděk Sosna, ředitel odboru strategie z ministerstva dopravy. Následuje Zbyněk Hořelica, ředitel státního fondu dopravní infrastruktury. Následně Vincent Masor z EIB a Pavel Kováček ze Svazu stavebních podnikatelů ze Slovenska. Tak, pánové, já vám děkuji moc krát.